Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa. A tentokrát to bude již dříve slibovaný seriál. Vy, kdo sledujete můj Instagram, tak už tušíte, že půjde o tohodle krasavce. Seriál má být ale o gyroskopických jednotkách jako takových. Budu tedy testovat nejenom tento model, ale i další typy. Každý z těch typů má samozřejmě jiné užití, jiný tvar, jinou velikost a podobně. Takže chci vyzkoušet co nejvíc. Pokud vás tohle téma zajímá, tak nezapomeňte odebírat můj kanál, ideálně i s tím zvonečkem, aby vám neuteklo žádné nové video. Konkrétně půjde tedy o gyroskopické jednotky značky Airwheel. Do České a Slovenské republiky je dováží e-shop freewheel.cz, od kterého máme také tento kus zapůjčený. Konkrétně tenhle ten model se jmenuje Airwheel S3. Já vás nebudu zatěžovat teď úplně všemi technickými detaily, dám vám dolů pod video odkaz, kde si můžete všechny detaily najít. To, co je důležité, je, že tahle jednotka má nosnost až 130 kg. Já osobně mám něco okolo 100 kg a jezdím na ní zhruba 3 týdny, takže můžu asi celkem zodpovědně říct, že na žádném kopci, na který jsem narazil, tak jsem nevnímal nějaký pokles výkonu. Je tam 800 W motor a opravdu s mojí váhou to naprosto dokonale stačí, takže myslím si, že to bude vyhovovat asi téměř každému, kdo bude mít tendence na něčem takovém jezdit. Tahle jednotka se dá tady uprostřed rozdělat, vlastně oddělíte jednu část, druhou část, takže je i přenosná do nějaké určité míry. Každopádně má asi 22 kg, takže není to úplně ten nejlehčí model, ale zase na druhou stranu je nejlehčí, co se týká té obsluhy. Tady to madlo, které tady máte, tak slouží primárně k zatáčení, tady je vlastně kloub. A jednotka jako taková se řídí tím postojem a tím, že se na ní v podstatě nakláníte dopředu, dozadu. Je to velice jednoduché, ale ne na první pokus. Jo? Člověk si na to musí zvyknout, musí tomu věřit, je potřeba si to vyzkoušet. Ale ve chvíli, kdy překonáte ten počáteční strach a takový ten jako put toho, že stojíte na něčem, co úplně třeba nechápete nebo nevěříte tomu, tak v tu chvíli je to super a opravdu je to na tu denní dopravu na krátké vzdálenosti, je to úplně fantastická věc. Když jsme u těch krátkých vzdáleností, tak konkrétně tenhle model má dojezd 35 až 50 km. Ono, to rozpětí se zdá velké, ale je to jednak tím, že samozřejmě to, co pohání elektřina, tak vždycky má vliv teplota, váha člověka, ale taky profil toho terénu. Protože tyhle ty jednotky nemají brzdy, ale všechno jde rekuperačně zpátky do baterií. Takže ve chvíli, kdy ten terén je hodně kopcovitý, tak jste schopni dobíjet, nebo když je to mírné klesání, tak ten odběr je výrazně menší. Při brždění se rozsvěcí brzdová světla, jinak jednotka má jak přední, tak zadní světla, takže v podstatě jste na tom poměrně dobře vidět. Tady tenhle kus má ještě tady dokola v té modré části LED pásek a tady vlastně v té části, kterou nevidíte, tak má taky LED pásek. Takže vidět jste na něm opravdu hodně. Co se týká legislativy, tak na gyroskopických jednotkách jste oficiálně chodec, takže se jezdí po chodníku. Jo, ti, kdo se té legislativy bojíte, tak je to opravdu tak. To, že v Praze v některých částech se na těchto jednotkách jezdit nesmí, to je pravda, ale nesmí se kvůli tomu, že to zakazuje místní vyhláška, která vznikla z toho důvodu, že s rozmachem v podstatě Segwayu, který přišel jako první, se s tím otevřelo několik půjčoven a turisti v podnapilém stavu se protahovali mezi ostatními v Praze a bylo to opravdu, jakoby, dá se říct, nebezpečné, takže docela chápu, že tady tohle to zakázali. Ale tam, kde to není přímo zakázané, tak legislativně jste chodec a prostě můžete se tady na tomhle tom pohybovat. Samozřejmě chce to trošku být racionálně ohleduplný k okolí, na té jednotce se dá i stát nebo jet opravdu pomalu, takže člověk, který trošku přemýšlí, tak s tím nebude mít vůbec žádný problém. Co se týká prostupnosti, tak nemá problém s kočičími hlavami, nemá problém s lehkým terénem, teď jsme tady v lese, klacky, podobně, naprosto v pohodě. Co ho zastaví, tak jsou obrubníky, takové ty 8-centimetrové české, tak ty ano, nižší obrubníky přejedete. Jo, chce to trošku zase zvyku
aby, protože to trošku drcné, takže aby se člověk nelekl, ale jinak je to v pohodě, ty vysoké obrubníky jsou opravdu problém. Tam je potřeba jednotku přenést, nebo to zkrátka objet. Další vlastností je vodotěsnost. Podařilo se mi teda ne úplně záměrně a ne úplně chtěně na téhle té jednotce zmoknout. Žádný problém. Jinak, měl jsem k dispozici na otestování samozřejmě nový kus a potom tady tenhle ten, který nejenom, že není nový, ale je tý poměrně dost, sloužil několik let jako ukázková jednotka, na které se učili vlastně zájemci a byla předváděcí a tak, takže de facto zažila úplně to nejhorší zacházení, které je možné. A často několik měsíců ve skladě s vybitou baterií a podobně. Takže na té baterce se to samozřejmě podepsalo, ta už takový dojezd jako nová nemá. Ale co se týká toho gyroskopu, tak to funguje všechno jako u té nové, funguje to úplně perfektně. Světla svítí, ledky všechny, jo, takový ty detaily, kterých si člověk jako všimne na těch věcech, které jsou ojetý a v podstatě tahle ta jednotka už je určená na odpis. Jo. Ale pořád na ní všechno funguje, pořád jede, jak říkám, na ní konkrétně jezdím 3 týdny a spokojenost teda úplně maximální. V základu je samozřejmě nabíječka, tu připojíte tady hnedka vedle zapínacího konektoru. Ještě teda jedna věc, tahle ta jednotka má i Bluetooth, můžete ho spárovat s telefonem a pouštět si při jízdě hudbu. Téhleté funkce nejsem asi úplně cílová skupina, ale předpokládám, že někdo to třeba ocení. Jinak s jednotkou vám nikdo, když jen tak opřete, v podstatě neodjede, tedy odjede ve chvíli, kdy odnese, ale neodjede na ní, protože tady držím v ruce ovladač, kterým se jednotka zapíná, stejně jako se pak zapínají světla a tak dál. Ten si můžete vzít sebou, pokud ho nechcete mít sebou, tak je tady na něj poutko. To by bylo za mě v tuhle chvíli asi všechno, nic moc dalšího mě nenapadá. Každopádně pokud se chcete na cokoliv k téhleté jednotce zeptat, tak určitě na ní ještě nějakých pár dní jezdit budu a najezdil jsem na ní myslím, zhruba asi 150 km, takže už nějakou zkušenost bych měl. Můžu tedy zodpovědět asi relativně, myslím si, všechny vaše dotazy. Pokud tedy se budete chtít na něco zeptat, neváhejte se zeptat dole v komentářích. Každopádně pro další testy dalších jednotek odebírejte můj kanál a uvidíme se zase příště u dalšího videa.